Ahoj přátelé, já vás moc zdravím. Máme tady opět další vysílání našich otázek a odpovědí. Ahoj Kristý, dneska mám na tebe parádní otázku. Píše nám to maminka naší jední sledovatelky, který je 7 let, jmenuje se Evička. A Evička má tady dvě otázky a moc ráda by se od tebe dozvěděla odpověď. Takže Kristý, první otázka je, když Kristýnka povídá o kočičkách a říká, že je to babička nebo dědeček, tak kolik je těmto kočičkám zhruba let? Je jasné, že často se to přesně neví, ale máte vy nějaký odhad? A tak já se ještě na tohleto zeptám, podle čeho ty, Kristý, poznáváš, jak je kočička stará? Já vím, že veterinární lékaři ti to taky řeknou, ale já vím, že jsme si o tom nedávno povídali a ty máš takový jeden zaručený tip na to, jak poznat, jak je kočička stará. A druhá otázka je, jak chodí kočičky v boxíku čůrat a kakat. Evička myslí, teda Evička nemyslí ty polámané, tam chápe, že hranu záchůdku prostě nepřekročí. Když jsou ale propuštěné z hospitalizace, umí vůbec používat WC jako naše kočičky doma? A pokud ne, tak za jak dlouho se to taková kočička potom naučí buď ve skupině, anebo doma? Kristý, já si myslím, že je strašně hezký, že nám píšou už i takhle malí holčičky, že mají vztah ke zvířátkům a že se prostě zajímají o dění v útulku, tak já budu strašně ráda, když Evičce odpovíš a budeme se těšit, přátelé, na další vaše otázky. Nebojte se, pište nám, mějte se krásně, ahoj. Vážení a milí přátelé, máme tady další otázky a odpovědi. Teta Irenka se ptá a já teta Kristýna odpovídám. Už tady je taková tradice, že si posíláme z domova do domova. V době covidu vznikla vlastně tady tahle fajnová záležitost otázky a odpovědi, kde jsme se nemohli potkávat, ale zůstaneme v té tradici. A dneska si budeme vlastně povídat o starých kočičkách a jak je to ze záchodky na hospitalizacích. Já zdravím malou holčičku Evičku, která položila vlastně tady tyhle ty otázky. Společně s maminkou napsali na Agátku a Agátka ty otázečky zpracovává. Takže Evičko, jak u nás poznáme babičku a dědečka? Tak, víš, u kočiček je to velmi těžké rozpoznat, u zvířátek všeobecně, protože ty kočičky zvenku, může to být i mladší zvířátko a může být v dezolátním stavu, ale nějakým způsobem to člověk vycítí. Samozřejmě se posuzuje podle zoubku a tak dále, ale je to zase další záležitost, kdy mohou být zoubky špatné u mladého zvířátka a tak dále. Já bezpečně poznám, že se jedná o zvířátko 15 let plus, a to jsou právě ty kočičky, o kterých mluvíme, že jsou babičky a dědečkové, poznám na očičkách. Očička, stará kočička má úplně jinak strukturovaná očička. A i když přijde zvenku, tak bezpečně poznáme, že je to babička nebo dědeček, ale samozřejmě i podle mnoha dalších aspektů. Ty oči jsou pro mě směrodatné. Umím si to z těch očiček vyčíst, že je tomu tak. A i když u nás nějaké zvířátko zestárne a překročí tu hranici těch 15 let, tak se mi to i potvrdilo, že to, co vidím na těch starých zvířátkách, je pravda, protože ta struktura očiček se skutečně mění i u těch zvířátek, co u nás jakoby jsou třeba ve špatném zdravotním stavu a jsou na tom tak, že nemůžou najít nový domov a přestoupit tu hranici, tak opravdu se jim změní struktura očí. Je to takový zajímavý, ale je to tak, takže takhle já to nejvíc poznám a samozřejmě je tam milion dalších aspektů, jak jsme si říkali, zoubky, srst, na sonografii a především na rentgenu, kde vidět, že ty staré kočičky mají položené srdíčko. Jo? To srdíčko už není vlastně v té fázi, v jaké je u mladého zvířátka a tak dále. Takže to jsou další záležitosti, podle kterých se dá rozeznat, jak to zvířátko je staré, nebo kostičky, které srůsty na páteři a tak dále, místečka na kostech, podle kterých se to dá určit. Evičko, druhá část vlastně otázky, jsou to záchodky, záchodky na hospitalizacích. Jak jste tam s maminkou správně uvedli, tak je fakt, že co se týče polámaných kočiček,
ani pelíšky, ani záchodky takové zvířátko nemůže mít, protože vlastně nepřeleze ta polámaná kočička. Víš sama, jestli sleduješ webové stránečky, že třeba taková filmenka se nám zvedala opravdu několik dlouhatánských týdnů, než se vůbec postavila na tlapičku. Další věc je, že spousta zvířátek po úrazech i nekontrolovaně vylučuje. A spousta zvířátek, a to především jakékoliv zvířátko, které projde naší karanténou, minimálně podstoupí kastraci nebo prostě nějaký ten zákruček, revizi zoubku a podobně, samozřejmě s výjimkou ultranemocného zvířátka, které dle krevní zkoušky třeba ten zákrok podstoupit nemohou, ale každé to zvířátko, které k nám chodí, má buď rány, buď pooperační, prostě do tlamičky se mu nesmí dostat do nepořádek, do tlapiček operovaných a na různá místa, do rány, po kastraci. A ty kočičky samozřejmě z pravidla, ty karanténní, si zalézají kde jinde než hub do záchodku, takže eliminujeme tím vlastně to, že tam nedáváme salivo kvůli tomu, že ty rány by opravdu byly znečištěné a máme to vyzkoušené. A někde některá kočička má jenom plenu, na kterou chodí, a některé kočičce dáváme záchodek s plenou. Je pravidlem, že kočička je pokládána za velmi čistotné zvířátko a kočičky, mezi tím, co pejska musíte naučit, aby vám doma nečůral a nekakal, kočička z pravidla na ten záchodek jde hned. Hned co opustí, máme výjimky, kdy je zahráno to zvířátko do úzkých nebo se zvyká na ty podmínky domácí a třeba na poprvé do toho záchodku nejde, nebo je to způsobený stelivem, ale z pravidla po propustce z hospitalizace to zvířátko jde na záchodek, s tím není problém. A měli jsme dokonce zvířátka, nebo očička třeba se vyoperovávala, jo? A takové kočičce, která má problémy a i samotná rána se třeba hůř hojí, nebo na nožičce, dělají se různé vlastně stěry, které odcházejí do laboratoře, protože vám zreaguje nějaká rána. A teď si představte, že by taková kočička z jakoukoliv ránou měla ještě v té hospitalizační klíčce stelivo. Další rovina je, že dokážou ty zvířátka, když tam to stelivo opravdu je, tak měli jsme třeba u kocourka, kterého jsme tady měli, dali jsme tam stelivo, protože ten neměl žádnou ránu, kterou bychom jakoby, ale to je neudržitelné, takový box. Neudržitelný, je tam spousta nepořádků a tam je důležité, aby to zvířátko bylo i v čistotě. Takže to je velmi důležitá záležitost. A já jsem chtěla potom povídat o tom, já jsem začala těch slepých kočičkách, měli jsme odděleně dva kocourky, dva kocourečky Křemílka a Lupomorku, které přišly o očička. Jeden z nich měl v boxíku záchodek a druhý ho neměl, ten tam měl jenom plenu a ten druhý měl záchodek s plenou a chodil vždycky do toho záchodku prostě a tak dále. A pak ti dva kluci, když odešli do nových domovů, tak jeden ten, co ten záchodek neměl, šel automaticky na záchodek a tomu druhému, co ten záchodek tam měl a chodil tam, tak trvalo dva dny, než se zorientoval a než ten záchodek našel v novém domově, protože tam jsou zase v úzkých ty kočičky, bojí se, takže i jsou takový ty obrácený efekty. Jo? U té kočičky je jasný, že kočička je čistotné zvířátko a na ten záchodek by si dojít měla. A když se stane, že si na ten záchodek nedojde, většinou v tom je nějaký zdravotní problém anebo zvykání si na to nové prostředíčko, že se zpočátku dává pozor. Tak já doufám, Evičko, že jsem ti odpověděla na všechno, co jsi chtěla zeptat. A budeme velice, velice, Evičko, rádi, když s maminkou zase položíte nějaké otázky. Máme velkou radost, že sleduješ s maminkou srdíčkové kočičky. Moc si toho vážíme a moc tě zdravíme tady z veterinární vyšetřovny přímo ze srdíčkového útulku. A Evenka tě pozdravila taky ze svého domova. Takže mějte se všichni, přátelé, krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.